Ahoj a vítejte u dnešního videa, už druhého ze série Putování po tajemných a strašidelných místech v České republice, respektive edice Pomoravě. Dneska se vrhneme na poměrně dosti známou památku, protože je to židovský hřbitov v Třebíči. A pokud se trošičku zajímáte o historii a o kulturu, tak jste určitě o něm už slyšeli, protože je to největší židovský hřbitov vůbec v České republice a je i zapsán na seznamu památek UNESCO. Já se musím přiznat, že byť máme Třebíč kousíček, tak jsem tam vlastně nikdy nebyla, takže jsem tam byla tentokrát úplně na poprvé. A původně jsem ho na tom seznamu těch mých míst ani neměla, protože ač je to nádherná taková památka, opravdu má to něco do sebe, tak jsem si to nikdy nespojovala s ničím tajemným nebo strašidelným. Nicméně můj manžel, který pochází z Třebíče, tak mi právě navrhl, že proč bychom se tam neskočili podívat, protože je to hřbitov, takže tak jako teoreticky strašidelný sám o sobě, ale navíc říkal, že je opravdu nádherný a stojí za to. A když jsem se potom podívala na internet zpětně, tak jsem i zjistila, že tam i takový nějaký tajemný příběh, který se k tomu pojí, je, takže se to dalo použít i do té naší série. A musím se úplně upřímně přiznat, že ačkoliv jsem spíš jakoby skeptik, nebo nejsem jako nějaký člověk, který vyloženě věří na duchy, věřím, že něco takového existuje, ale nikdy jsem se s tím nesetkala, a možná jsem docela i ráda, tak když jsme vstoupili do toho, na ten hřbitov, tak každý hřbitov má něco do sebe. Možná to zní trošku divně, ale prostě když vstoupíte na hřbitov, tak to na vás trošičku dýchne, ale ten židovský hřbitov je prostě něčím úplně extra. Dokonce i ta novější část, která vypadá v zásadě skoro stejně jako normální klasický hřbitov, tak má prostě takový, jakoby, takový pocit elegance. Možná to bude tím černým mramorem, předpokládám, že je to mramor. Ty náhrobky jsou taky trošičku jiný než klasický křesťanský, ale když jsem potom vstoupil do té části, ty jakoby spodní nebo ty zadní, která je ta vyloženě historická, když budu někdy pohřbená, tak nějak takhle bych si představovala ten ideální hřbitov, protože všechno bylo jakoby zarostlý, což vám možná může připadat jako blbost, protože zarostlý hřbitov znamená neudržovaný, ale tam se to prostě k tomu tak hodí. Ty náhrobky jsou krásný, kamenný, prostě tesaný v té hebrejštině a se vším, takže jsem z toho vůbec nepoznala absolutně nic, ale jsou krásný, některý jsou trochu vyvrácený, což by vám taky mohlo připadat jako naopak, jako že to je blbý, že to vypadá to, ale ono to se k tomu prostě hodí. A fakt musím říct, že jsme tam strávili poměrně dost dlouhou dobu a já jsem furt fotila, furt tam ten náhrobek byl krásný, tam to bylo nádherný, ty stromy porostly břešťanem, zem porostla břešťanem, náhrobky porostly břešťanem, všechno to prostě mělo něco do sebe a mělo to takovej naprosto úžasný náboj a takovou atmosféru. Ne úplně jako strašidelnou, pravda, byli jsme tam kolem poledne, což jako trošku ukazí tu strašidelnost, ale mělo to opravdu velikou atmosféru, takový prostě klidný místo a takový jako zajímavý. Takže ne úplně jakoby strašidelný na jednu stranu, na druhou stranu s velkou, velkou atmosférou a rozhodně všem doporučuji ho navštívit. Takže pokud byste chtěli pár takových fakt základních o tom hřbitově, který budou doplněný mýma fotkama a videama, tak hřbitov je poměrně dost rozsáhlý, je dost starý samozřejmě, protože ta židovská komunita v Třebíči byla poměrně dlouhou dobu a byla veliká, takže založen byl hřbitov v druhé polovině 15. století, je to jeden z největších hřbitovů. Celková plocha je plus minus 12 000 metrů čtverečních, což je poměrně dost a můžete na něm najít, někde jsem našla 2600 náhrobků, někde jsem našla informaci přes 3000 náhrobků, je pravda, že ty nejstarší jsou občas takový jakoby schovaný, takže dokážu si představit, že to počítání je trošku složitější, dejme tomu kolem 3000 náhrobků, novějších samozřejmě i těch úplně starých. Ty nejstarší opravdu sahají ještě někam do 16. 15. století a mělo by tam být pochováno přibližně asi 11 000 lidí. A ten příběh, na který navážeme pak s tím make-upem, tak je o jednom židovském starci jménem Rafael, který žil v 17. století v Třebíči, kdy byla 30-letá válka, pokud se úplně nemýlím a pamatuju si něco z historie, tak 30-letá válka byla kolem roku 1620. Možná, snad jo. V té době byla samozřejmě židovská komunita buď ta veliká, bohatá, která se spíš stěhovala do centra Třebíče a zůstalo v tom getu židovským, takový ty hodně chudina a podobně. A jak to i ve středověku, i v novověku samozřejmě bylo v těch velkých městech, byla tam špína, byla tam chudoba, takže se tam dost udržovaly nemoci. Tou dobou Třebíč zasáhla i morová rána a Rafaelovi chudákovi zemřela úplně celá rodina. Zůstal sám a pořád se tak jako říkal, kdy už se konečně přidá k celý své rodině a bylo mu líto vůbec ty celý zasažený Třebíče a těch samozřejmě židovských obyvatel a přemýšlel,
proč na ně Bůh seslal takovou ránu a tak, jak to bylo i ve středověku. Přišel na to, že prostě Židé udělali něco špatně a jsou prostě moc hříšní a proto je Bůh potrestal. Takže se rozhodl obětovat se za ostatní Židy a šel na židovský hřbitov, vykopal si sám hrob, a to už bylo opravdu stařec nad hrobem, že si vykopal sám hrob, nachystal si tam velký kameny s takovou podpěrou, lehl si do toho hrobu a sám na sebe ty kameny vlastně jakoby zhodil, aby ho umačkali a zemřel. A traduje se, jakmile položil život za ty ostatní Židy, tak morová rána ustála a ostatní obyvatelé na základě toho začali uctívat ten jeho hrob, navštěvovali ho a děkovali mu. Takže není to strašidelný příběh, je to spíš takový příběh o obětování se. Myslím si, že když to vezmu trošku oklikou, mohla bych na to klidně i navázat a udělat z toho i strašidelné líčení, protože, jak jsem zmiňovala, morová rána zasáhla Třebíč a řeknu vám, že černá smrt, neboli vlastně jako mor, tak není hezká nemoc. A když jsem se dívala na referenční obrázky, tak jako není to úplně moc hezká nemoc samozřejmě. A jednou z takových těch samozřejmě nejznámějších a hlavních symptomů, tak jsou takový velký ošklivý boláky. Nejčastěji se začínají dělat podpaží, kde to asi tak jako úplně dělat nebudu, protože by to tak úplně nebylo vidět, ale já udělám takovou tu už rozsáhlejší verzi, kdy jsou ty boláky různě po obličeji, tady jako po dekoltu a vytýká z nich takový jakože takový hnusný ten. A samozřejmě jednou s tím symptomu tak jsou zčernelý prsty. Ty udělám taky. Takže tohle to bude naše dnešní líčení inspirované židovským hřbitovem. Trošku oklikou, ale myslím si, že se to na to i dá. A my si můžeme vrhnout na to líčení. Takže změnila jsem pozadí, protože po tom prvním díle jsem si uvědomila, že během toho líčení je to zelený pozadí spíš odvádí pozornost, než by pomáhalo, takže na líčení necháme černý. Tak a jak jsem zmiňovala, hlavním takovým tahákem tohohle celého líčení budou ty boláky, který vám ukážu, jak jsem si vytvořila. Jsou docela nechutný, už takhle nenamalovaný. Mám tady nakonec 4 různě velký nepravidelný se skupení boláků, který jsem vytvořila poměrně jednoduchým způsobem, a to za pomocí hmoty tvrdnoucí na vzduchu, který jsem vlastně vytvořila ty jednotlivý různě velký kuličky, který jsem vždycky rozřízla na půl, přidělala na desku a zalila latexem prakticky. Co jsem se poučila z vlastní chyby, a vám to řeknu rovnou, prvně, než ty kuličky začnete dávat na tu podložku, nejdřív si tam dejte jednu vrstu latexu, abyste je zafixovali i ze spoda, protože když jsem potom odlepovala ten latex, tak se mi samozřejmě ten latex odlepoval z těch kuliček a ty kuličky nedržely na místě, takže jsem to musela udělat později, že je to zbytečně složitější. Samozřejmě teoreticky byste mohli to dělat přímo na tom obličeji, nemuseli byste to dělat ani na podložce. To záleží čistě na vás. Část bude samozřejmě podobná jako to líčení poprvé, protože když je někdo hodně nemocný, má většinou propadlý oči, takový sinalej obličej a tak podobně. Ze všeho nejdřív, stejně jako při tom prvním líčení, nanesu trošku primer na celý obličej, abych opět budu používat latex, měla takovou trošku vrstvu mezi obličejem a tím latexem. Tak, primer máme na místě a můžeme se vrhnout na zesvětlení obličeje. Použiju úplně tu stejnou barvu, jako jsem používala na toho vyhublýho vězně, takže je to teda zombie šedá. Nemusíte použít zombie šedou, můžete použít klidně i hodně světlej make-up, anebo teda světlou vodouředitelnou barvu. Já, když mám tady po ruce posvětají tenhle ten a chtěla bych, abych měla takovej částečně mrtvolný vzhled, tak to použiju stejně jako minule. Opět jako minule použiju tu mořskou houbu, abych si ještě dodala trošku jakoby textury navíc. A stejně jako v tom prvním líčení doplním to hnědou vodouředitelnou barvu, kterou nastříkám kartáčkem a nastříkám ji na obličeji pro dodání trošku jakoby špíny, ale takových těch jakoby i různých pích a tak podobně, aby to prostě nebylo takový stejnoměrný. Tak se mi povedlo udělat to už moc výrazný, to zase tak úplně nechci. Teď se vrhneme na nalepování těch boláků. Takže boláky jsou vytvořený z latexu, můžete použít prozejt na přilepení, anebo můžete použít klidně i ten latex, já použiju tentokrát latex. A rozmístím si je tak nějak po obličeji, jak mě to přijde vhodné. Musím počkat, až mi tohle to zaschne, protože se s tím špatně hýbá. Takže máme přepudrováno, je to všechno zaschlý, teďka to musíme trošku nabarvit. Takže já se vezmu krémový barvy. Začnu tady touhletou, která je taková oranžovo-hnědá. Ty okraje těch boláků tak vymaluju.
Já to ještě trošku míchám tady s tou světlou. Pokračujeme dál a já teď vezmu malý štětec tenký, abych se dostala pěkně mezi ty jednotlivý boláky a tou stejnou barvou právě stmavím ty okraje, ty nejhlubší části. Oddělený ty boláky od sebe máme. Teď si vezmu tuhletu tmavě fialovou a udělám v zásadě úplně to stejné. Zkusím vystínovat opravdu takový ty nejhlubší záhyby. Třeba nemusíte se s tím nějak jakoby extrémně úplně jakoby patlat. Nechte prostě ten štětec, ať dělá svou práci, jede mezi těma jednotlivýma bolákama. Tak, teoreticky by to mohlo být. Teď si vezmu mořskou houbu, trošku ty fialový a naťupuji jakoby kolem dokola, abych vytvořila ten efekt jakoby rozlízající se nějaký ty infekce. A samozřejmě, aby to mělo trošičku nějaký smysl, tak vytvořím jakoby trošku žíly. To už vytvořím vodou ředitelnou barvou, protože se mi s tím líp pracuje. Tak, není to nic extra, ale stačí to. A teď, možná skočíme na něco takového, že to vypadá trošku divně, ale začnu vystínovávat kolem očí, kolem obličeje a trošku jakoby i vystouplý kosti tady. Budu na to používat zase tuhletu paletu od Colourpopu a tentokrát asi tady tuhletu hodně tmavou. Uvidíme, pokud už to bude moc, tak to ještě tak změním. Tak a teď přejdeme na tmavší stíny, samozřejmě zase tady tam pro HD paletu. A teď ještě bych tomu dodala takovej další efekt navíc, tak vezmu tady tuhletu fialovou barvu, hodně ji rozředím a taky ji trochu nastříkám na obličej. Chtěla bych zvýraznit ty vršky těch jednotlivých nechutných částí, takže vezmu si bílou, vezmu si houbičku a jednoduše prostě tou houbičkou takhle jedu po těch bolácích a oni se samozřejmě logicky ta barva uchytí na vrcholcích těch jednotlivých bolácích a nejde do těch záhybů, takže se zvýrazní ty vršky. A to by mělo být asi teoreticky všechno. Teď ještě samozřejmě dodáme ten zmiňovaný černý latex, který je docela příhodně tady v takovémhle balení, takže se dobře nanáší. Takže jak vidíte, jak ten latex postupně schne, tak tmavne a je z něj takovej hnusnej. Není to už úplně čistě černá, protože buďme úplně upřímní, já mám ten latex už má strašlivě dlouho, už od té doby, co jsem dělala Venoma a to už je hodně dávno. A teď, ačkoliv vy víte, že já nejsem moc velký fanoušek přepatlání všeho krví, tak přece jenom tohleto líčení si to trošičku žádá. Já použiju dva druhý krve. Tahle ta je hodně taková hustá, cuckovitá, tu použiju kolem těch jednotlivých boláků a pak trošku tekutější, aby tam bylo pár takových stékajících částí.
Já myslím, že je to hotové, nechutné, takové mrtvolné. Takže já myslím, že jsme ready na takovou tu finální montáž. Takže takhle vypadá hotové líčení inspirované morovými ranami. Já doufám, že se vám líčení líbí. Je zase takový jako docela nechutný. Doufám, že si nemyslíte, že takhle vypadají opravdový ty morový rány. Samozřejmě je to trochu přikrášlený, aby to bylo trochu zajímavější. Jak se vám dnešní video líbilo, budu moc ráda, když mu dáte like. A pokud se vám líbí celá tahle ta série, tak to tež. Like bude super, protože budu vědět, že se vám to líbí. Samozřejmě jakýkoliv komentář, připomínky, či třeba nápady na další tajemná místa, která bych mohla navštívit a udělat líčení podle toho, budu jenom ráda. Já se na vás budu těšit u dalšího make-up tutoriálu, mějte se krásně a zatím ahoj!